Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska je úterý ráno, já snídám zase vajíčka a chtěla jsem vám ukázat, na blogu je teda nový příspěvek, Nikči Outfit, ale chtěla jsem vám ukázat, kde najdete výherce soutěží, protože na to se nás pořád ptáte. Tak tady máte po straně banner Vánoční soutěž, tak když se chcete dostat rychle k adventnímu kalendáři, tak na to můžete kliknout. Já mám dneska nějaký pomalej internet. Tak, a výherce najdete přímo u té dané soutěže, takže třeba když si kliknete na jedničku, tak tady dole najdete výherce. A takhle je to u všech soutěží, takže vždycky si kliknete na to dané políčko, třeba trojka, a najdete, kdo vyhrál. Dobré ráno i ode mě. Já jsem teďka přišla ze školy, napsala jsem si test, doufám, že jste mi drželi palečky. Dopadlo to docela v pohodě, takže ještě nevím výsledek, ale myslím si, že to bude v pohodě, že to bude dobrý, že to nebude žádný propadák. Takže teďka jsem přijela za Luckou. Tady máme připravené věci na vyrábění do jednoho videa, který bude brzo na YouTube, takže se těšte, neřeknu vám úplně přesně, o co půjde. No a tady jsem dostala od mamky, která má teďka zrovna volno snídaní, protože to nás to připravovala na svůj Instagram, takže to má i výhody takhle přijít semka na návštěvu. A ještě se jdu podívat, co mám dneska v adventním kalendáři, takže co hledám dneska? Osmičku. To by se mi hodilo do jogurtu, nějaký Je, dneska tady máme mrazem sušené ovoce zase, tentokrát asi nějaká směs malin, jahod a tak, lesní mix, takže to se těším. A Nikče darujeme čokoládový mix do jogurtu k snídani. A hned jak se nají, tak jdeme natáčet video. Právě natáčíme první DIY. Doufáme, že se těšíte na video. Tobík přišel na návštěvu. Tobík. A dáš Nikolce pusinku? Yeah. A mě taky. Yeah. Jdeš ještě na návštěvu, ještě dál. Tobi. Děkuju. To máš lesk na rty? No. Ahoj. Panáček, no to jsem si mohla myslet, že panáček spí. Obídek dneska od mamky. Máme kuřecí maso, nějaký salát s čočkou a mamka má lososa. Dobrou chuť. Balíme pro vás zásilky našich sešítků hlavně. Taková velká armáda. Tak, dneska asi 2,5 hodiny balení, už zaměstnáváme i mamku. Jak tě to baví, mami? A poslední balíčky, kolik jich dneska bylo, Niky? Dneska jich je 37. 37 balíčků a ještě tamhle nějaký balíčky z vánoční soutěže. No jo, snad se na ně těšíte. Tady už máme připravený na poštu balíky, je to teda nějakých 37 zásilek pro vás, jak objednávky, tak vánoční dárky. A já jsem se akorát namalovala a ještě pojedu do knihovny školní dělat konečně taky něco do školy, máme sraz s kamarádkou, tak toho snad uděláme hodně. Mamka nám připravila ještě sváču, dýňový trojlánek s avokádem a s vajíčkem. Mňam. Já pro vás teďka stříhám další video, tentokrát o tom, jak nosit kožíšky. Brzo bude na YouTube. Tak je večer, já už jsem doma. Dostříhávám to video, co jsem vám ukazovala a za chvilku budu ještě stříhat další. Takže se s váma rozloučím, abych mohla použít tuhle tu kartu. A mějte se krásně a uvidíme se zase zítra u dalšího videa. Ahoj! Já už jsem doma, nakonec to v knihovně bylo fajn a udělali jsme fakt docela hodně věcí, takže mám radost, půjčila jsem si i nějaké knížky domů, abych mohla pořádně pracovat na bakalářce. No a teďka si dám něco k večeři, moc tady toho není, našla jsem nějaký párečky, takže dneska jenom rychlovka párečky a musím ještě stříhat dvě videa.
Takže na to se potom hned vrhnu a to už bude asi pro dnešek všechno, co budu dělat. Budu tady muset uklidit, protože tady máme všechny vánoční dárky pro vás připravený a ještě nějaký balíčky zabalený, takže to musím ještě uklidit, protože zítra ráno sem přijdou z České televize a budeme natáčet něco pro Dobrý ráno. Takže na to jsme taky zvědaví, ale o tom asi víc už zítra. Takže já se s váma rozloučím tady. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Teďka poslední dva dny byly asi takový trochu stručnější, protože jsme toho sice s Nikčou dělali hodně, ale ne něco tak zajímavého pro vlog. Takže třeba příště už to bude zase trochu lepší. Tak jo, tak já už se nebudu dál vykecávat. Mějte se hezky a uvidíme se zase zítra. Ahoj! Celý advent držíme Vlogmas, což znamená, že předáváme video každý den na náš kanál a zároveň na našem blogu probíhá velká vánoční soutěž, tak se běž podívat, co tam je dneska. Uvidíme se tam. Ahoj! Ahoj.